Já jsem tak dobrý, protože ho asi furt hraju, ne, logicky. Kdyby hrál za Silase třeba 10 denně, že bych se tady nestal ultra dobrý, jo? Chlap si říkám tady, že bych hrál normálně i rank třeba 1 s LeBlanc online. Však jsi 5 server chál, já jsem že dál. Na těch 5 server chál nemá žádnou, kámo, větší hodnotu než EU chál. Prostě na EU to je nejtěžší, že jo? Že jsem na Turecku, Rusku a EU ne, znamená, že jsem prostě jen musel tady hrdit, že jo? A hrál jsem to všude, jsem hrál Vladimíra nejvíc. Já nevím, Kubo, co mám teda zahrát, ty vole. Možná nějakého mid champa bych se mohl naučit, když máme hodně AD. Třeba Jony je dobrý, ne? Jony si Jony, kámo. Potom je Jony hodně dobrý. To hraje skoro každý midlaner. Co píkuje i kompetitivně. Tristanu. Na topu. Nebo bych se třeba dokázal z něj zlepšit, kdybych hrál jednoho champa dva týdny v kuse. Tak moc jako hraje Vladimíra. Proti nám je Predátor. Ty vole, vůbec nevím, kámo, proč jsem píkuje, no, to je potom hrozně těžký. Holy shit. Ten můj play za záju v Riveru vůbec nebudeme řešit. To bylo zrovna, nevím, co to bylo vůbec. To bylo Jakubu, jako jsi lepší než to očekával, jsem nevěděl, že jsi dělal. Co? Já jsem měl člověk na světě, já jsem dvě hry do Masteru, ale potom nám přišel lustrík. Hej, tak to je nějaký smůr, Kubo. To nás jinak nevím. Oh shit. Oh ho ho. Oh ho ho ho. Já jsem to posral. Počkej. Ne, to je shit jungler. No, SS... Oh shit! Jo, počkej, aha, to je dobrý. Tak, ty vole. OK! Pěkně, Kubo, dodáváš. Co oh, pěkně! Good job! Teď si dostáváš klasický kem. Klasický, no, krásně super rolinku. Mám plátek pro mě, co se dokud tady ztratil, ty vole. Pojď! Ne, pojď Tomáš! Nemá! Tvoje, tady se dělal dobrý fight na tom midu. Ten Ivern je smurf? Ohojojojojoj, pardon chlapi! Tam je? Tvoje, já se tohle se jako vcela bym, popravdě. Wow. A potom viděl jsem ho, chlapi. Žirku, proč jsi dělat rokovi, ty vole? To daj. No já doufám, že to je stylný do prdele. Co Žirku, myslíš za zajebu? Já se bojím, ty vole, pozor, Rengar. Ne, teďka máme hrot. Rengar je na botu. On to posral, on mě nanítil. Kdo? Já nevím, co zajebu, potom mě zabije on. Ježišmarja. Ojojojojoj, Rengar. On se určitě ultimu, že ano. Pane bože, to je hrozně strašidelný. Ale to nemlátím, kde ho má strach, chlápec slunce. Oh no!
Okej, okay, pěkně ten tady kos. Ne, ty vyhráváš. No to si přejiš, kamarád. Ne, Kubo. Dám teleport. Pojďme. Tady. Jasně, kill steal. Oh my god. Jsi jenom nový. Tak ho zabij, ne, ty sračko. Všechno bere. Jo, budu tam kvůli tu. Budu vyhrám od dva. To říkal iFreeze, že jsem nejlepší kalista na světě. Ježišmarja, tady ten kill se nepočítá, když tak. No way. Oh shit. Oh my god, mě hýlul triumf. To by bylo epické. Hlavně nenafíte toho silase. A ven je jako může se plně vyjívat, no nevím. Možná Gozy byl lepší, nevím, jestli se tak dost. Ok, Kuba 11-0. What? Quadra kill. Holy shit. A myslím, Kuba actually... Je možná nejlepší kalista na Euro. Ten ranky na taky ne, kalista by the way. Ano, flipl jsem dobrýho junglera a supporta, je to Freeven. Ne, Ivern je mega dobrý. Příspěvek na plastickou operaci, probavě se. Další donate goal. To je fair even. Ano. Regal utekl. Pozor. Holy shit, holy shit! Jsem dead, ale nejsem. Ježiša, jsem to na intil, jak je drak. To je ještě jediná nic dostupé. Mám 14 kilů a Don má 9. Tak to je jako, to je prostě putovka prostě, jo, sadit na mě. No vrák, ale... Ušel se, bratr kokot! On se skoro nezabil. Dobrý, 9 kilů, chill. Hej, nech toho. A ti zabije, to je kokot slabý. Dobrý, Dane, enduj. Nice. Neee, dízi, to se nepočítá, než tady surrender. No to se teda počítá. Počkáme, že mám šanci? Kurník. Každý, kdo mi nevěřil, vemte si Elko, prosím vás. Každý. Kdyby se nezdá, nebych vyhrál čet. Ale pěkná hra, jako musím to uznat. Nečekal jsem je u tebe.